Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího dílu ze hry Shelter 2. Ano, už jste na ní dlouho čekali a mě všechno dlouho trvá, než něco udělám. No a mám pocit, že se teda rovnou vydáme zase zpátky, kde byli naši milovaní jelínci, protože potřebujeme velkou kořist. A máme tady vlastně zimu, takže mám pocit, že někdy koncem té zimy nebo začátkem jara oni vyrostou, takže mám co dělat, abych ulovila ještě nějakýho to jelínka. No, tak se vydáme na cestičku ještě naposledy s našima malinkýma mimínkama. A pak vlastně oni se budou učit lovit, budou mě pozorovat, to bude ten jejich kritický part. Mě sledovat, protože to bude něco. Ne, oni se to naučí, oni jsou šikovní. Mám malá šikovná koťátka. A tak, kde jsme to skončili, tam máme zimu. No, mám pocit, že tuto část odehraju jakoby celou, ne jako, abych to vysvětlila, odehraju je s mláďatama, ty vyrostou, odejdou vlastně, bude ten nejsmutnější chvíle našeho života. A já budu vlastně pokračovat dál, ukážu vám tady ty různé mapy, kde jsou vlci, kde jsou úplně zajímavé věci a mám pocit, že by to bylo takhle lepší, protože mláďata by mě akorát tak stržovala, nic bezlim. Ale potřebujeme trošku prostoru. No a vidím tady, že nic nevidím. To je zlé. To je zlé. My potřebujeme jíst. Teda já ne, já to vydržím, ale moje mimi. Potřebuju papát. Oh, králíci, ježišmarja, ne, ne. Oh, dobré. Tak jim chytnu jenom jednoho. Dostane to ten nejslabší a to je. Myslím, že tyhle. Nevím, jak vrtí tím ocáskem, oni jsou tak natěšený. Já jim chytnu ty druhý, teda snad. Tak další nevím, kde je. Kde jste? O, už jdou, už jdou. Myslím, že se najedl, no, ten hnědý to potřeboval. Nebo ta. A já bych se chtěla, bo já bych chtěla najít nějakýho jelínka. Abych ho mohla spapat, aby se mohli vlastně napapat všichni. Tady mám všude samý králíky. Tak hej, teď jsem chytla dva. Teď se aspoň napapají všichni společně. Jsou nenažraný, nenažranci. Tak, šup, šup, šup. Zase jdete špatně. Tam ne. Tak já se mezi tím hajnu, no, než vy to doglabete. OK, takže snědeno. A my chceme teda ty jeleny. Jelene, jelene, oči máš zelené. Kde jste? Nic. Tu nevidím, sakra! Potřebujeme jíst. Tak se tady trošku poběžíme. Oni mě nestíhají. Aha. Trošku jste se objevili. O, někde jinde. O, králíčci, králíčci. Hop. A ten druhý sakraky, ten sníh, to jde tak debilně vidět. Tak jenom jednoho, ale já jsem tam viděla jeleny vzadu. Ty velké červené tečičky, ty nepřehlednem. A půjdeme pomalinku na ně. Mezitím, jestli nám padne něco do cesty, tak můžeme chytit. A ne, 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 mám pocit, že chytne. A. Dobré, takže se všechno mění. Oni vyrostou zrovna teď. Mění se nám počasí, začíná jaro. Tak tady nám sluníčko oběhne. Všechno, všechen sníh jde pryč. A nyní teda uvidíte moje velká koťátka. Ne, ty jeleni tady nejsou. Sakryš! Oni mi vzali jeleny. Tak teď už je to ten jejich kritický part.
jejich vývoj závisí na tom mě sledovat, jestli zvládnou vlastně odejít, budou muset. Tak, já jim tady budu lovit. A? Tak oni se nažerou? Z jednoho králíka dva? Aha, to jsem nevěděla. Jsem měla pocit, že jenom jeden. Proto to bylo tak šíleně těžký, když jsem to hrála poprvý. Kdyby si to změnili, nebo jsem debil a nepamatuju si to. Dobře, takže mám pocit, že bychom teda mohli najít ty jeleny. O. Z toho se vlastně nažerou teda všichni. Mohla bych i já, ale mě stačí ta energie. Tady trošku doběhneme. A teď už jak jsou rychlí, jak mě stíhají a jak mňoukají. Prostě takový kočičky. Oni mají takový kotěcí křik. Tak. O. Musím trošku opatrněji, nebo mě uslyší a zdrhnou. A to já nechci, já chci chytit jelena. Tak řvi si jak chceš, já tě chytnu. Dobré, nejde to do keře a... Dobré, tak prvního máme. Takové dramatické, drastické a hrozné. To je papáníčko a máme rovnou saving, takže kdyby se něco stalo, tak... To nebude tak strašné. O, tamhle jsou další. Tady je poklad. Oni mě viděli. Mě prozradili ptáci, já je tam viděla nade mnou. Dobrý, takže vlastně to byl strom, takže se nemohla jak dostat přes ten strom, takže se otočila. Takže tím líp pro mě. Tak si dejte. Tak jsou tady ještě nějaký další jelínci. Ne, zimu necháme, až budu sama. Tam je to moc nebezpečné. A nebudu riskovat, já chci odchovat všechny. No, jen ke mně pojďte, mňouky mňouk. A vidím zase, že nic nevidím. Furt čmuchám. Hal králík. Teď tě uvidím líp. Protože co? Není sníh. Tak, někdy je lepší lovit v tomhle jakoby módu, protože toho králíka člověk vidí líp, ale lepší je to vlastně ve sněhu, tady to nemusím využívat. Tak, tady ten je malinký, na toho si musím dávat pozor a ta bílá taky, tak nic moc teda. Ale zatím hlady nepadají a vidím tam ty jeleny, takže se pomalinku dobelháme až k ním, ale... Cestou teda ulovíme tady naše malé zajuchy. Protože potřebujeme co? Vlastně papat. Furt potřebujeme papat. Takže tady, jak udělejte zvuk, tak péro prostě. To znělo divně. Myslím péro to, já vám to budem poprásit. Ne, blbost, žádný péro, pružina. Ne, to ne. Dobrý, mě zase hrabe, já jdu na ty jeleny. Jsou tamhle, jdu krásně vidět takový bobky, ty ocásky jejich. A vidím ty ptáky. Ty ptáci mě zase prozradí. Ach jo, dneska jedu. Jdeme na ty jeleny. Nebo na motýlky radši. Ne, my chceme jeleny. Oh, tam jsou i králíčci. Takže žádný prozrazování. Já potřebuju popat. Tady zase musím. No, super. A dobré, vidím. Keř. To, ježišmarja, kam... Jo, tak. OK, ty jo, energie už byla docela chaba. No ta bílá, ta se, ano, ona se musí najíst, ta je taková maličká. Dobré, takže pokračujeme dál, tady máme dalšího zajáca. Ten nám utíká, jak jinak? Dobrý. To je dobrý králíček, nebo zajíček, nebo co to je, bunny. Tady vemu lepkoidy. A koukneme dál.
čmuchy čmuch, nic nevidím. To, takový hnědý. To je takový moc vzadu furt. Co děláš? Já se pak o tebe bojím. Co by se ti něco stalo a já o tom nevěděla? Maminka musí dávat pozor, ještě jste furt moje koťátka. Tak se krásně hajnou a pozorujou a počkej, až já vlastně půjdu blíž a oni pak jdou za mnou a já chci chytit dva. Ne! Sakra! To bylo takový fejlík. Teď jsem měla jako ovečka. Ano. Pružina. Řve tady pružina. Ale hele, on si někdo... Oh, oni si ulovili vlastně sami takovýho hraboše. Co to děláš? To buglo nebo papat, ne? Ano, takhle. Takže teď vlastně oni si už asi dokážou ulovit něco takového malého králíka, snad už taky. Mě pozorujou a už jsou šikovní, už je to na nich znát, že něco umí. Tak oni vlastně můžou vidět něco, co já vůbec nevidím. Kde vidíme králíka například. O, tak dobrý, on mi ho vzal. Tak, o dvě! Tady hraboš, pan hraboš a pan, no paní králíková. Ale je to nějaké zabuglé, protože on by to neměl takhle dřet v hubě. Dobré, tak si to sežrali. Takže králíka taky uloví. Po zajíce, já tomu říkat králíko zajíc. A hraboše taky uloví. Takže to tady máme. Já chci toho chytat. OK, tak kdo dostane? Tady paní Bílá. Paní Bělonka dostane příděl. Oni se někdy otočí tak blbě, že to pak nejde. Nejde to kombinovat. Tak, jeden. A sakra druhej by mohl být taky, ne? A ten keř mě zpomaluje. Dobrý, druhej, tak. Super. Máme tady další papunku. Koukám, že vy někam nepospícháte, vy dva. A už běží, jak běží, co nestíháte. Jak se vůbec zastavili. Ježišmarja, tady králíku, já bych chtěla dalšího jelínka. O, tam vidíte bažinky. Možná se k ním budeme podívat. Krásné to bažinky. Tak, šup. A tak jako, můžete se trošku snažit. Ulovit sami, no, co? Prý ne. Sakra, já ho znechytím, nebo co? On, to je nějaký ten furt uhýbá. Ježišmarja. Tak teď to bylo kritické. O, nějaký temno. Ježišmarja, to je ta divná věc, já nevím, jak se tomu říká, ale je to asi nebezpečné, nesmí se to dotknout mě, nebo mláďat, nebo umřou. Okamžitě umřou, takže odsud rychle pryč. Takže teď mám pocit, že to ani nesežerou a utíkáme teda zpátky do jiné mapy. Takže koukám, že tady bude ta základní nejblíž, ano. Vlastně, když zařvu, tak matka jako já syčím, nemňukám hezky, to byste nechtěli vědět, jak by to dopadlo hrozný. Pak vlastně ono by to obklopilo celou mapu, ta velká černá blivajzní věc, co tam takhle lítala. OK, tady je pěkně, tady se nic neděje, takže jsme odešli od temného místa. A mám pocit, že teda zbytek dne strávíme teda zde, tady máme hodně králíčků, takže o jídlo se nemusíme bát. Akorát, že jim budu muset častěji lovit a máme saving, takže takové dobré znamení, protože to člověka utěší, když se náhodou něco posralo. Tak, to bude v pohodě, můžu si to resetnout a vrátit, ale to bych asi neudělala, protože by to nebylo fair. Tak tady máme tolik králíků, no. Proč jsi ho pustil? Můžeš ho taky ulovit, já bych ti to dovolila. Se tak otočil. Králík, pomoc! Kam jdeš ty? Bežovej. No, tak už ti to sežrali. No. No šup. No, vidíš.
Oh, velikostně dobrý. Nejsou tak malinký, takže se nemusím bát. Hele, tady máte hraboška, chyťte ho. A on se schoval, on se stihl schovat, svině. Jedna. Dobře. Tady toho máme. Tady se nemusím strachovat. Takže, moji milí, mám pocit, že jelenu jste měli dost. Ne, neměli, ale bohužel moc nebezpečné místo. Všechno tam uteklo, celý, nebo veškerý život, nebo živí tvorové, co tam byli, vlastně zdrhli. My jsme zdrhli. Tak. Další. Ano, ano, mňoukej si, mňoukej. Hele, tam máš hrabošechýho! Tak ho chytím já, no. No, tak si ho sežer. Takový zákusek a tady já chytnu králíky. Co nejvíc. Pojď, pojď, pojď! Pojď, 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 pílí, pílí jsou nějaký moc vychcaný. OK, takže. Pojďte, šup. Slyšela jsem se myšů nebo hraboše. No a tady máte ještě dva. Ten jsou někde vzadu, no tady, tady. Tak šup, nebo no, jednoho? Teď nevím, kolik jsem jich chytla. No, ten byl zrovna takový malý. Ježišmarja, to je hrozný. Furt pozorovat, jo, oni vlastně tam je ještě další, takže jsem chytla fakt tři, teď jsem nevěděla, jsem byla zblbla. Tak, kam půjdeme teď, tam vidím krásné kytičky. Tady takový klid, nádherný prostředí. Pš, neruš! Hnízdo, takže ho schodíme. Pozorujte, jak se to dělá. Tohle budete učit taky svoje malá koťátka jednou. Tak s tou se nažerou všichni super, ale je to takové rychlé. Tam jsou hory, tam nechceme. O, někdo něco chytil, asi vždycky leknu, jak je to nahlas. Tak, pojď. Jeden. Bohužel jenom jeden, takže... Kdo bude rychlejší, žere. No šup. Kam jdete? No, vy jste nějaký přiblblí. Musíme dávat pozor. Tak, kde jsou ostatní? Tady ztrácím nějaký pojem o čase. Kurňa, dlouho už natáčím, ani nevím. O, šikovný. Kdo to ulovil? O, teď to pustil, takže oni jdou. A tamhle to má zase bagnutý v hubě. Teď to někdo sežral. Rychlejší. A tebe potřebujeme nakrmit. Máme tady krásnou melodii, mě vždycky rozptýlí, že už se něco děje. Zatím klid. V klidu. Tam vidíme další zajuchy, které potřebujeme dostat. Tady furt mluvím o zajuchách. Tak o čem bychom měli mluvit? O našich mimínech? Nebo já vůbec nevím, já milu blbosti. Můžeme mluvit o počasí, jak je u vás? U nás je úplně nádherně, až je to hrozné. Takové teplo, dlouho nebylo, možná už je tak 50 stupňů. Teda ne, já mám takový pocit, že je 50 stupňů, ale ono je tak 15. Takže jaro nám tady začíná opravdu teplé, akorát koncem týdne, teda aspoň u nás, bude se takový nic moc, pršet, pršet, pršet. No, ale pořádně si užijeme to jaro, ty kytky, které rostou, ta vůně, vždycky miluju růžové květy úplně. To vůni úplně miluju, prostě, to mi nikdo nevíme. Ano, přesně jako naše drahá rysí matka čmucha. Tam jich je. Hej, to jsou krásné kytky, ježišmarja. Tak papejte. Ježišmarja, králíku, králíku. No a teď nevidím, kam jdu. Ježišmarja, kam mi to šlo.
to nechám být. Počkám si na jiný místo, čas, tady je to takové rozptylující ty kytičky. Pro králíky dobré, ovšem. Tak pojď, do keře. No, abych tě zase ztratila, viď? No. Ano, dobré. Už to roste. Už budou za chvíli připraveni. Takže dámy a pánové, máme asi posledních pár minut s našimi miminky a za chvilku nás opustí. Teď už jsou to vážně jenom zbytky a budou plně připraveni, už mě nebudou potřebovat vlastně. Jak tento díl pak přejmenu, nebo pojmenu spíš. Vůbec netuším, já si to nějak promyslím. By to bylo dojemné, aby vás to chytlo, ale vy to zjistíte až někdy teď. Kdy u konce. Šmarja zase králíků. Člověk neví. No, mohla jsem ho chytit. Mohla. Tak jděte žrát. Fuj, co jsi to chytla? Jakýho brouka? Fuj, ten je nechutnej. Byl to brouk? Takový mega brouci. Tak tohle já vidět, tak zdrhám, ale vážně zdrhám. Stačí vidět pavouka, už zdrhám. Takže. Dolovíme tady zbytky. Tady pozabím, nepozabím to tady všechno, tady toho je fakt hodně. Takže bych tady zabila celý kmen králíků. To ne. To se nebojte. A těch tady je. Vážně ne, tady je to takový nejlepší místo na lovení, protože se člověk nemusí bát. A vlastně celou sérii jsem klidně mohla hrát tady, akorát to by bylo takový nic moc. Myš. Tak jsem musela vlastně jít trošku někam jinam. Tak jsem chytla myšu. A vlastně potom s naší matkou jenom budeme cestovat, takže si nemyslete, že teď bych to ukončila, že by byl úplně konec. Ne, to ne. Ale vlastně taková ta hlavní dějová linka bude u konce. Náš děj krásný, hotový. Teď mi to přišlo takový lehčí než minule, než jsem to fakt hrála poprvé, to mi umírali asi 3 koťata, to bylo strašný. Jsem musela k ním vždycky hodit kus nějakého žvance, aby to dožrali, aby chytli sílu na poslední část. No to bylo hrozný, úplně jsem měla stres, úplně klepaly se mi ruce, ne, aspoň jedno, aby přežila. Myslím, že mi, teď nevím, umřelo buď jedno, anebo jsem to nějak dokázala. Ne, já to dokázala tím, že oni vlastně, jak vyrostli, tak to mládě, které bylo slabé, tak odcestovalo samo, takže mi to vlastně zachránilo, takže jinak by mi vlastně teda umřelo to jedno. Teď to mám takový zamotaný, bože můj. Říkám já něco vysvětlovat, to je úroveň level 1. A chytneme tady králíka. Pojď králíku. Šup. Zase šikovný. Jak papaj. Tak. Ano, ty jsi to pustil, takže máš smůlu, sežrala ti to bílá, tady máme další lov. A možná máme poslední minutku. Ne? Papat? Ne. Je to tady, už ne. Už nemáme ani tu minutku, takže tady se oficiálně loučíme, dáváme si s Bohem a je to dojemné. Tady vlastně už můžu
na ně volat, už ke mně nepřijdou, už se otočí ke mně zády a můžem si takhle říct naposledy ahoj. Takže já vás nechám, ať si to pro ně užijete. Takže je to tu, oficiálně nás teda naše mláďátka opustila, tak já si tady dožeru toho králíka, už vlastně jsem ho ulovila pro ně a už mi ho nechali jako na rozloučenou. Takže shelter to je vždycky takový strašně dojemný, nevím, shelter i tu druhou sérii, kterou hraju, všechno musí být od nich smutný, hrozný. Takže nebojte, my vlastně nekončíme tady, jenom jsme skončili hlavní dějovou linku a teď nás čeká vlastně taková ta obchůzka s jenom námi, s matkou a to je vše, no. Takže pak vám můžu ukázat, jak to vypadá vlastně, když pokračujeme dál, když chceme další koťátka, takže ono se to vlastně takhle opakuje, to bych musela jít zpátky do té jeskyně, ale nebudu spoilerovat, to vám nechám pak, abyste viděli, protože je to krásný. Tak si tady lehneme a můžeme poslouchat krásnou melodii, ne, my to ukončíme, protože má to už snad půl hodiny, takže doufám, že se vám tato část líbila a vlastně se uvidíme v dalším pokračování, prohlédnout všechny mapy, všechno vidět a bohužel, no, takovej dojemný konec, já to musela dohrát a doufám, že z vás nikdo nebude brečet, ne, nebrečte, je to prostě koloběh života, tak to má být, takže uvidíme se u dalšího videa, tak ahoj.